Zastupitelé města se rozhodli řešit nevyhovující stav komunikace v ulicích Soukenická a u Fortny. Oprava se bude týkat trhlin na vozovce a přilehlých chodníků. Každý Broďan tomuto sídlišti neřekne jinak než židovna. Máme tam dvě páteřní komunikace, které jsou v dost špatném stavu. Je to ulice Soukenická a ulice u Fortny. Ten prvotní odhad nákladů je dost velký, předpokládáme zhruba 14 milionů korun. Z toho důvodu jsme se rozhodli, že rozdělíme tento záměr na dvě etapy. První etapa ulice Soukenická, asi 7,5 milionu korun. Druhá etapa ulice u Fortny, asi 6,5 milionu korun. Rekonstrukce se bude týkat nejen samotné komunikace, ale opravou projdou také sítě pod vozovkou a obrubníky. V řešení jsou také polopodzemní kontejnery a parkovací místa, kterých je v dané lokalitě nedostatek. Dnes se tam parkuje vlastně na parkovacích místech, které nejsou úplně normová parkoviště, takže máme trošku obavu, aby se nám podařilo zachovat ten počet parkovacích míst i do budoucna, pokud budou normová a legálně budou zachovány všechny rozhledové trouhelníky a tak dále. Ale stanovili jsme si to jako cíl, že minimum je, aby tam ten počet parkovacích míst zůstal aspoň takový, jaký je. A zároveň, na co chceme brát velký ohled, je to, abychom nezmenšovali už tak poměrně malou plochu zeleně, protože na tom sídlišti potřeba také žít a ne všichni mají auto, zejména ty starší ročníky tam tráví i prakticky celý den, když už nechodí do práce, takže chceme, aby pro ně a pro všechny bylo to místo zároveň příjemné pro život. Pro město bude úspěch, pokud se podaří vypracovat projektovou dokumentaci do konce letošního roku. Potýká se totiž s nedostatkem volných projektantů. Výsledný plán chce radnice projednat i s veřejností.